Takže lidičky, nacházíme se před tou budovou, jak jsem říkal. Váša tady se mnou není, protože je to uchyl. Ale hej, Rama, protože se bojí. Kam jde? Potřebuji baterku. Tak lidi, já vám to tady ukážu. Protože jsem tam šel, že jo, jak debil, tak se tady mohl nějak ukázat tu budovu. Když chvilku počkáte, tak se dostanu dovnitř, doufám. Potřeboval bych, vám to tady natočím. Jo, to je ta budova. Vlastně, jak jsem říkal, máme vlastně už video tady odsáď, ale řekli jsme, že to tady ještě projdem. Máte chvíli, když jste chtěli, tam v té budově, tam vzadu jsme přece byli. Nevím, co bych vám tady mohl ještě ukázat, protože vlastně jsme tady byli všude. Ale určitě vám to tady nějak zkusím projít. Jo. Za chvilku odsaď půjdem pryč, protože už začíná být tma. Tady vlastně máte ty budovy. Jo. Tady v té budově je ten bazén, jak jsem říkal. Jo. Půjdu tady dovnitř. Tak lidi. Já jsem nějaký v místnosti. Zase nevím, co to je. Počkejte, já musím nějak rozsvítit světlo. Ale je to tady fakt nesmí. Odporný. Je to či nějaká noura. Je to podlaha lidi, jako jo. Třeba. Než máte nějaký cibule. Jo. Jste trapný. No, chtěli mi utít. Ale vole, holky se tam bojí, takže tam nevlezou. Vlezou jenom tady. Tady na kraj. Vidíte, jak jsem říkal. Nic, jde se mnou dovnitř teda. Pojď, tak pojdem. Lidi, dám pauzu a pak vám to ukážu. Takže lidi, tady je Mára, jsme u nějaký nový budovy a jdeme se podívat tam na tu budovu. Vidíte ji? Nějaký parkoviště, auta, to auta. No, chtěl jsem říct, že zdravím Karla. Chtěl jsem říct, že bude nový video, ještě vlastně nevíme přesně, kdy to bude. Ale chtěli bychom natočit u Znojma budovu, kde vlastně jsem si psal s Karlem Buzmanem. Tímto tě zdravím, sledujte jeho kanál. Doufám, že to video vyjde. Omlouvám se za to, že to video vyšlo až teďka, protože Váša furt psal, že nemá čas, takže já jsem se rozhodl, že sem půjdu sám prostě. A teď bych vám mohl ukázat nějakou tu malou budovu, vlastně není to video, že bych to tady měl prozkoumávat, ale je to video, že jsem měl říct vlastně, že bude video s tím Karlem, doufám. A kdyby to vyšlo, možná by tam byl Aleš Bey, tak si to nechte ujít a teď sledujte. Vidíte nějaký chátraný budovy prostě. To je katastrofa. Jo. A že videa vycházejí vlastně až tak pozdě, to se omlouvám, ale jak říkám, z vašeho je to trošku těžší. Vlastně jsem chtěl ukončit už natáčení úplně. Pak jsem se rozhodl, že ne, že mě to baví, takže to budu natáčet furt. A ještě vám ukážu tady tu budovu. To je Minecraft. Mám asi, že je video tak krátký, ale přišel jsem sem docela pozdě, jak víte, už se brzo stmívá, takže to nemá cenu to tady nějak prozkoumávat, tu nemám pořádný světlo. Takže tam vám tady ukážu asi poslední budovu a pak asi cestu domů, tak sledujte.
Máme jsou holky. Čau! Tady jdeme do té budovy. Nějaký proskoumám. Sice není co proskoumávat, ale je to docela malý. Hej, tady je půda, kámo! Vidíte lidi? Je to zmalý, bych řekl. Takže tam nemáte do ní líst. Tady máte nějaký bobule, byste chtěli? Jo, deku, byste chtěli. Hele, tady jsou ještě nějaký dveře. To bych do nich mohl asi jako jít. Hej kámo, ta postel je tady. Nekecám. Lidi, právě jsem našel postel, kterou jsem vlastně minule nakop v tamtý budově. Až vzadu. Tady. A normálně ta postel je až tady. Jo. Ta postel je kámo tady. Sleduj. Kurva. Vidíš to? Ta postel je tady. No tak běž dovnitř, že? A čo má tady jenom je otevřená půda, tam někdo je určitě. Vidíte lidi? Tak jdem? Tak jdem. Takže lidi, tímto videem se loučí Mára. Kdyby tady byl Váša, tak je Váša, jenže tady není. Což je asi dobře. Ale, zdravím tě Vášo. Doufám, že brzo zase bude s tebou nový video. Protože jako já na tebe furt čekám a ty nic, jo, takže ti to říkám tímhle videem. Ty umouněnej šašku! Dělám srandu, ale... Prostě Vášo, musíš natočit se mnou video, bude s náma Aleš bejt, kámo. Takže bys to měl s náma natočit. A tímto se loučí Mára, Eva, Áňa, mějte se a zdár.